Čaute lidi, dneska jsme tady na hotelu Klenov, tak se na to jdeme podívat. Stropy už tady chybí. Tady vypadá, že byl někdo ubytovaný. Je to tady dlouho opuštěné. Takže uvidíme, v jakém stavu to tady vůbec je. Tady je nějaký stavební materiál. Ten už se asi používat nebude. Byl to celkem dražší hotel údajně. A je tady podle mě více vlastníků, kteří se tak nějak nezhodnou, takže hotel je opuštěný. Vlastně chátra. Nějaká kancelář. Tady musel být nějaký sklad. Doupě na přespávání. Tady jsou dveře zadělané. Podmenal. Rozhodná skříň, ta už fungovat nebude. Tak tohle vypadá z těch stropů. Toto už jste taky možná někdy viděli ve videu od ostatních urbexerů. Dobrá, jdeme dál. Tady to byl určitě nějaký sklad, nějaký nachlazení. Tak nevím, jestli to byla kuchyň. Je to možné. Tady máme záchod. Ještě nerozbitý, sprcha. Pojďme dál. To je ta druhá část toho. Tohle jste možná taky viděli ve videu. Celkem pěkné. Vypadá záchody. To musou být taky záchody. Ještě stahovací dveře. Okna už začínají být taky porozbíjené. Tady byl dříve hlavní vstup. Ten je dodnes zadělaný. Nějaké staré lednice. Obrazy. Tady máme vstup do sklepa, tam se podíváme za chvíli. Tak já kouknu první do toho sklepa.
tady teče voda. A bar. Je to tady celkem zničené už. Tak jo, pojďme dál. Nevím, jestli židle jsou původní. Kde tady tyče voda? A tam teče voda. Další místnost. Někdo tady něco kopal, zjevně. To už je druhá místnost. V každém rohu je tam něco vykopané. A to je do vedlejší místnosti. Tady jsou nějaké schody nahoru. Je tady plno vody. Tady máme ještě mříže. Tak jo, zkusíme se podívat tam na ty schody, kam to vede. Myslím, že to byl další vstup do sklepa. Tady to je zadělané. Takže musím zpátky. Urbex squat. Tak těmito dveřmi nechtějí vyjít ven a jak to nejde. Tady byla určitě recepce.
Tak jo, koukneme nahoru. Jsou ty chybějící stropy. Tak musím tady trošku opatrně. Ještě záclony. Vypadá, že to vrchní patro už se brzo propadne. Byla koupelna. Tak a tady už máme jenom trámy. Zkusíme třeba jenom do té první místnosti. Ta ještě v celku. Já myslím, že tam dál to bude stejné. Tak to pojďme se podívat na druhou stranu. A ještě nás tady čeká jedno patro. Tady koukám nějaké schody, asi to bude na půdu, nejspíš. Tak se tam podíváme. Ano, přesně tak na půdu. Nechce se mi potom bylo moc chodit. Ani zvláštního tady jak tak nevypadá. Dobrá, pojďme ještě kouknout nahoru. Po takovémhle prostoru moc raději nechoďte, protože je to celkem nebezpečné. Tady už je to celkem nebezpečné. Tady máme další půdu. Koupelna.
Tak jo lidi, zkusíme to ještě nějak zvenku, jestli se nám to povede. Dlouho jsem se tady neměl odvahu dostat, ale od jednoho kolegy vlastně zjistil, že je tady vstup. Takže dneska z tohohle vidíte video. Akorát je to tady trošku nebezpečné, no. Vypadá to, že budeme muset tím zadním vstupem. Tím, kde to nejspíš nepůjde. Byl to pěkný hotel, akorát už neslouží. Tady vlastně vypadají matrace z těch pokojů. No a postel už asi někdo spálil. Tak jo lidi, jestli se vám video líbilo, dejte odběr, like a někdy zase příště.